Dobrý den, děti. Máme tady cvičení v pracovním sešitě. Sčítací trojúhelník. A ten sčítací trojúhelník má podmínku. My do toho čtverečku s puntíčkem máme doplnit buď 0, 1, 2, 3, 4 a vyřešit. Tak, doplníme si třeba jedničku a počítáme. 4 plus 2 je 6 a 2 plus 1 je 3. Vyřešíme, že 6 plus 3 je 9 a máme vyřešený sčítací trojúhelník, ale pozor, ještě máme dořešit žluté číslo. Takže v prvním červeném máme 6, dopíšeme si, ve druhém máme 3, dopíšeme si a žluté číslo se mi tedy bude shodovat s tím posledním nejnižším číslem ve sčítacím trojúhelníku. 6 plus 3 je 9. Já jsem si udělala ještě jednu možnost, a to tu, že jsem do sčítacího trojúhelníku nahoru doplnila 4 a pak jsem zase sečetla 4 plus 4 je 8, 2 plus 4 je 6, dohromady 6 plus 4 je 6 plus 8 je 14. Takže potom mám v podmínce 6 plus 8 rovná se 14 a takhle mi vyšel sčítací trojúhelník. Vy tam máte v učebnici těch možností víc. Máme tam červený, modrý, zelený a hnědý trojúhelník. Takže přeju příjemnou zábavu a doplňujte vesele. A děti, já tady mám pro vás hady. Doufám, že jste nezapomněli pravidla hadů, že počítáme podle šipek a směr toho příkladu nám určuje šipečka a šipka nám vždycky míří na výsledek. Takže 0 plus 11, už můžeme napsat, že je 11. 11 a má být výsledek 15. Kolik musíme do toho čtverečku přidat? Máte pravdu, je to plus 4. Přidáme plus 4, 11 plus 4 je 15. A teď pozor, vidíme, že se nám šipky obrátily a že výsledek je 15, protože šipka směřuje k 15. Takže 5 plus kolik bude 15? Co napíšu do čtverečku? Jasně, plus 10. Takže ten had by potom vypadal takhle.